Kdo se těší na strip from Bláhyč? Nahatej Bláhyč! A je to tady! No jo, no jo. Přijde celý Přebořice! Je. Ale který Bláhyč, malý nebo velký? Oba. Oba dva, vlastně oba tři ze Segru, vole. Tam jsou čtyři, ale. Je. Zvukár. Pane Zvukár. Teda trochu míň, Tedíka trochu míň bych prosil. Toto je DJ Brush. Tedíka míň trochu. A toto je Codex. Je, tak co tam máme? Infarkt tam máme. No my tady hrajeme doma. Další na pořadu bude infarkt. My tady hrajeme doma. Všichni jsou tady doma. Teď už i DJ je tady doma. Všichni jsou tady doma. Jedinej, vole, kdo tady není doma, je Čouda. Ne, bude tady stejně furt doma. Čouda přijel z Benešáku, vole. Je. Já to dám. Chcete další věc? Jo? Ne. Počkej, my máme překvapení. Špala, máš tady to překvapení pro oslavence. Sundej kalhoty. Já o ničem nevím, aha. Až bude tma. Se na tebe posvítíme, vole. Tady ho máte, vole. Tady ho máte. A baret, jo, já nemám nic. To je pro Gisika tenhle baret, to je dárek ode mě. Ať vypadáš jak Che Guevara. Bigoš! Bigoš! Co se ti líbíme víc teďka, vi? My jsme totiž Bláhy všech oslovenců dětky. Dneska. A tohle je Olda pro oslavence. Dějte podel pro oslavence. Všechno nejlepší vám všem. Všechno nejlepší. Yeah. DJ Brush. Tak to bylo všechno, my jdem, čau. Čus. Bylo všechno. Kryptoni jsou tady. No, to už je lepší. Už? A to tady není žádná čára. A kdyby byl mazák, tak si rozváže boty. Kdyby byl mazlák, vole, tak co? Tak si máš zadek. Je.